Zdravím všechny, co mají rádi zelenou. A jak jsem říkal už v předchozím videu, ty jsi nebyl. Jak jsem říkal už v předchozím videu, jak jsem natáčel to video, ty tipy na správných stránkách, jak jsem říkal, že to budu no třeba s velkým Ryanem, nebo se špekem, nebo s ptáčkem, jak ho tady už vidíte. Dolez. No konečně pozdravím. Já to se musím zatleskat. Tak, jak jste viděli v předchozím videu, takže video spočívá v tom, že třeba na YouTube to bude. Že třeba já řeknu nějakou stránku, čekaj, kolik to má stránek. Má to maximální stránek 255, tak já řeknu stránku třeba 200 a když to na ní otevřu, jo, přesně jsem otevřel na stranu 200 a když řeknu strana 200 a otevřu třeba na stranu 181, takže je to o 19 jenom a když třeba ptáček řekne, že chce na stranu 100 a otevře na stranu třeba 146, takže je to o 46, takže a já to mám o míň, takže jsem vyhrál, chápeš? Tak, ptáček je můj host, prosím, můžeš začít, řekni nějakou stránku a snažte to na to otevřít. 56. 116. Tak kolik to je z 56? No to je jedno, tak beru stránku 201. 218, tak toto už mám bod, protože je to víc než 80 několik, takže už mám jeden bod. Moment, já si tady vezmu nějakou z papíru a budu to zapisovat. Vezmu si tady takovou tušku a napíšu si. Ty jsi tak tady si napíšu. Máte si ptáček. Ty si hůl, to si nevšímáš. Ptáček 247, 247. 7, tak, když 1. Tak hraje se třeba na 5 bodů. No tak teď otevři. Kolik říkáš? 2, no schválně. 33. 32 je nejblíž. Jo, takže 2 a 32, takže to je od 30 a typu stranu 100. 112, takže 30 a 12. Tam mám bod. Hraje se, když mě to jde tak rychlo, tak se bude hrát třeba do 10. Mně to stačí do 5, jo. No, řekni. 34. No, proč ne 35? 56. 56, jo. 34. No, kolik má. 34 a 56 je 22. No, to už je málo celkem, tak stranu 103. 136, takže 22 a 20. Ptač. Ty ptačku jeden. Lidský. Ptač má bod. Hraje se tedy, ne, abych to měl polovina, ne větší polovina 10. No třeba, no 7 to nemám rád, takže třeba do 8. Další? Do 8 bodů, protože 7 číslo nemám rád. Možná mě za to na YouTube nic nedáte, ale ne, tak aby jsem neurazil fanoušky Cristiana Ronalda, tak teda do 7. No, otvíraj, na kus chceš 80. 94. Jo, 14, no. Ty jsi mi to zavřel prstem. To je dobře. Tak typu na stranu 155. 155, ta poradila je. Vidíte, 155. No, takže mám bod, prosím. 100. 100? No, to si hodně daleko.
200, jo, o 100, tak to bude v pohodě. Tak třeba 100 teď já, jo. 128, no mám bod. Mám 4 body a ptáček jenom jeden. Tak 200. O 9. O 9, ty jo, super. 30. O 1. Jestli ty nemáš štěstí. O kolik už mám 5. Ještě 2. 90. Nebude se to hrát teda do 10, když je to tak rychle. Jo, o 62, teď a 91. Já umím prohrávat. O 2. Bude se hrát do 10, jo? Mně to stačí do 8. Ne, do 10, protože já už mám 6. 40. 104. 104, tak a 140. 100. Ty jsi to měl už 101, o 44 a já o 39. Ty jsi to měl o 40, já o 39. Jo! Jo, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, což? Jo, 7 vlastně. Po stránku. Tak se to teda bude hrát do 10 a mě to video kapánek další, protože já už to tady mám jen dobrý. 71. Ty je mluvek děcko. 71? Přesně. Jsi to tam měl napočítané. To taky uděláme, třeba 154, 154. No vidíš. Ne? Na konci strany. A to bylo 254. Aha, tak 154. Teďka, já jsem blbeček. Zase 100. Ty rád. Ale predlaj, hraj. Já jsem měl 30. Já jsem měl o 54, ty máš 69. 68. O 60. tam máš bod, máš 3 a 7 teprve. Tak teď zase já, jo. Od typu na stránku 12. Tady je. Kluci 16, ale to je jenom o 4. Tak, já nevím. 12. O 40. 40 zase já. Už mám 8, ještě 2. No. No, tak teď já zase. Tak teďka už 100. Prosím, pane. Když ty mi, co chceš? Teď zase já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, teď zase já. 200. Teď to toču. Jo. To je haluzek. Něco, protože zrovna 200 už mám 10. Jestli ty ještě to tam nenapiš, jestli ty typneš správně, tak nemám bod ani jeden. No to teď. Tak 60. Jo. Ne, obě strany. 9. Jo, tak ještě. Tak a poslední bude za 10 bodů, ať může vyhrát každý. Takže já tipuju třeba 152. 111. Takže 51. 51 stránek. Tak, to, co jste uhodl, tak stejno. Neplatí, kámo, to neplatí, to neplatí. No tady to nejde. Jo, 111 a 82, takže já jsem to měl o 50 někde. Já nevím, takže plus 10 bodů. Jo,
Tak a já ptáčkovi za to, že mě přivítal, tak mu přidám, sice mu to k ničemu nebude, ale 2x tolik, takže 3. Takže já tady, jak můžete vidět, Grinch má tady 20 bodů. Zkuste si to a ptáček tady, jestli to spočítáte, tak jenom 6. Tak, a pojď se dej dál. Tak, my bychom se s vámi chtěli už v tomhle videu rozloučit. Jestli se vám líbilo, lajkujte, odbírejte, já se s váma loučím a čau. Čau,